Nečekejte a objevte exotiku. Přímým letem z Prahy bez mezipřistání, tím nejmodernějším letadlem pro vaše maximální pohodlí. Užijte si krásy Vietnamu, bílé pláže Dominikánské republiky nebo rytmy salsy na Kubě. Skvělou exotickou dovolenou v pětihvězdičkovém hotelu s All Inclusive si můžete vychutnat už za 29 990 korun. Exotika bez přestupů. Právě teď u cestovní kanceláře Fisher.